Dobrý večer. I když začátek a konec čtvrtka doprovázelo hodně mraků, na obloze bylo většinou slunečno a teploty do 25 stupňů Celsia. Zítra nás čeká ještě slunečný den, v sobotu už mraky slunce nechají svítit zřejmě jenom tak kolem 6 hodin. Neděle bude zase častěji s modrým nebem. Víc oblačnosti pak čekejte v pondělí a v úterý. Do konce týdne nás čeká vysloveně letní počasí. A nebudou chybět ani přehánky a bouřky. Zítra víc v Čechách než na Moravě a ve Slezsku. V sobotu bude pršet skoro všude. Nejvíc v severní polovině země. A v neděli už jenom pár kapek. Na východě a taky na západě. Dnešní den zůstal úplně bez deště a pršet tentokrát nebude ani v noci. Už noc na sobotu bude ovšem podobná spíš té včerejší nebo úterní. Květen skončil a jak v Česku vypadal? Nejvíc vody dostala Vysočina. 104% normálu představuje 72 litrů vody na každý metr čtvereční v kraji. Většina krajů na tom s vodou nebyla špatně, ale oranžové kraje měly přece jenom podnormální srážky. A nejhůř skončil ten Ústecký, kde napršela jen polovina obvyklého množství vody. Zásluhou dešťů v tomto týdnu se ale dá říci, že krajina v Česku zůstává zelená. A pokud se naplní předpovědi srážek pro zbytek tohoto týdne, kromě oblasti pod Krušnými horami by sucho nemělo zůstat nikde. Pokud jde o teploty, máme za sebou nadprůměrně teplý květen. Proti tomu loňskému studenému byl dokonce o 4 stupně teplejší. Letošní jaro zapsalo normální březen, chladný duben a teplý květen. Výsledkem bude tedy zřejmě úplně normální jaro. A to i přesto, že jsme v něm zažili řadu prudkých zvratů v teplotách. Nejvyšší a nejaktivnější evropská sopka v posledních týdnech chrlí lávu a popel. Dnes vám můžeme ukázat detailní video lávového proudu. Jeho teplota je mezi 700 a 800 stupni Celsia. Etna vybuchuje často, ale zřídka způsobuje škody. První písemný záznam její aktivity pochází z roku 425 před naším letopočtem. Zatímco na severní polokouli včera začalo meteorologické léto, na té jižní vstoupili do zimy. A na východním pobřeží Austrálie opravdu rovnýma nohama. Mráz a sněžení doprovázel i silný vítr. Zatímco ve městech raději zavřeli školy, lyžařské areály se připravují na časný začátek sezóny. My se ale podíváme, jak to vypadalo na snímcích, které jste nám poslali na sociální sítě. Skutečně přechod jara a léta naznačuje počasí v Milevsku. Je tu dobře vidět, že se vytvářela kupovitá oblačnost, která k létu patří. No a na Ohři už vyrazili vodáci. Je taky dobře vidět, že ještě nestihl všechen sníh v Krkonoších roztát. Když se podíváme na družicové záběry, je tu většinou ráno méně oblačnosti, ale odpoledne se vytváří. Ta dnešní byla zřejmě nejzajímavější v alpské oblasti, kde se vytvářely hodně velké bouřkové oblaky. Byly ale dnes jižně od Česka, u nás nepršelo a když se díváme na to, jak se vyvíjí situace, další déšť může přinést frontální vlna na studené frontě, která se pohybuje přes celou Evropu. Táhne se od jihovýchodu na severovýchod. Když se díváme, jak to vypadá s oblačností v následujících hodinách, je tu vidět, že zítra ještě bude modré nebe převládat, ale odpoledne a na večer a hlavně v noci na pátek, na sobotu, potom čekejte víc mraků a taky déšť. Ten bude ovšem přicházet v podobě spíš přeháněk nebo bouřek. Noční počasí bude celkem klidné, převládat bude skoro jasno polojasno, spíš zpočátku ještě může doznívat zvětšená oblačnost. Když se podíváme na teploty, nejnižší budou na severu a západě až do 6 stupňů, jinak trochu vyšší. Páteční maxima už 24 až 28 stupňů Celsia. To bude tedy na většině míst letní den. No a v sobotu a v neděli budou teploty podobné, jen s tím rozdílem, že bude víc oblačnosti. Teď jsou na řadě události.